To je to, oč tu běží. Víc nahoru. Ještě víš? Takovýhle krásný plakát, který bude pověšený úplně po celých Svitavách. Město pro gamingu. Přesně tak. Svitavy! Svitavy jedem! Zase? Security? Security? Ne, samozřejmě, pokud neznáte tady toho šílence, co nám tady vlez, tak to je člověk za vším tím. A taky bychom asi měli Ondrovi Báčovi trochu poděkovat za to, že máme tady takovou epickou ligu s epickým vyvrcholením a ROG Masters vyvrcholení na Asus Finals. No a my tam budeme a máme radost. Hype! A teď už nás čeká poslední zápas. Poslední ROG zápas a ROG Masters! Erines versus eSuba. Dva velké a známé celky, které i přes neúspěchy na začátku ligy začínají dokazovat, že jsou tým, který si místo na Asus Finals zaslouží, ale budou ho mít? Otázka. Budou ho mít, pokud projdou playoffs, protože teď už víme, že oba dva celky jdou do playoff. Máme první a poslední místa, to, jaký bude pořadí mezi třetím a šestým, se ještě vyřeší tady v tom duelu. Poslední, bohužel, Byte Gaming s Iron Team Gaming. První dva potom, ty šťastnější, Inside Games a Neophyte. Kdo by tipnul tady ty dva na začátku? Dva týmy, které se nám kvalifikovaly. Byte Gaming a Neophyte. Jeden úplně na spodu tabulky a ten druhý, který od začátku bojuje o přední příčky a má postup na Asus Finals jistý. Na druhé straně Iron Team Gaming. Jako poslední finalista minulého Asus Finals, který skončil na druhém místě po krásných hrách, které nám předvedly ještě v tehdejší soupisce, která už sice není aktuální, ale bohužel už si o Asus Finals nezahraje, jak už jsme říkali. Teď se ale pojďme v rychlosti podívat na bany, které proběhly před několika vteřinami. Xerath, LeBlanc, Jace na straně Erines, eSuba odpověděla Zedem, Gnarem, Annie a Erines neváhali. Citron tentokrát nejde pro Cho'Gatha, jde pro Irelium. Já hned tady vidím, už jsme dneska mohli vidět Erines v akci, viděli jsme tam Graeus Annie combo a viděli jsme ho i včera. eSuba tady tomu dává jasný přítrž, Annie tam prostě nebude pro Pichudu, ať hraje něco jiného. Co tam ale je otevřená možností je Pis. Pis na druhou rotaci? Hodně riskantní tah ze strany týmu Erines. Pis na druhou rotaci? Možná se jedná o placeholdera, přece jenom Make It tady hrozí Ari, a nebo Fizz Jungle, přece jenom Ignite, Smite nejsou tradiční summoner spely. A jelikož zatím stále nemáme žádné informace z režie, tak dozvíme dost možná. Dozvíme se časem, ještě to necháme být, protože nevím, proč by hráli Fizze v džungli, jestli to je nějaká novinka. Ne, to asi bude placeholder, přece jenom, když už by to byl teda Fizz Jungle, tak by možná bylo moudřejší využít zmatení nepřítele, vzít Fizze, vzít k tomu něco jiného, ne Ari. A eSuba by hnedka docvaklo. A Fizz na midu, tak proti tomu vezmeme counterpick, což může být třeba Lissandra. Přesně tak, jestli by chtěli Erines vzít nějaký pick na zmatení, tak jako to třeba mohli udělat, jako to třeba udělali Unicorns of Love s Twisterem. Mm-hmm. Rozdíl nebrát ten midlane pick tak brzo, vlastně na poslední rotaci, ale co my víme je, že Dave bude hrát Pantheona v džungli. A nebo ne? Teďka zase Amumu, to je hodně šílený. Začíná to tady trochu zavánět trollingem na nás. Nicméně, asi se tady nejedná o placeholdera. Nebo žádného placeholdera zatím nemáme nahrášeného ze strany týmu Erines. Od eSuby nevíme. A mu dost možná bude, protože Pantheon na topu to není odstraňovačův normální pick. A nebo z toho odstraňovače hraje Herdin. Herdin? Stream? Tak my už tedy víme, že Amumu je placeholder, je to Maokai, to znamená odstraňovač nám ukáže stromečka na toplince. Což mi připomíná kombinaci, se kterou eSuba slavila úspěch několikrát dokola. Maokai top, byl tam Xin Zhao do džungle a Ziggs byl na midu, který je možností teďkon. Stále otevřený jako možnost pro Miaha. Nicméně Erines netradičního supporta, ale stára. Rozhodli se vzít společně s Graysem, to znamená opět mají potenciální možnost sbírat killy na botlince. Záleží také na tom, s čím teďka přijde
Démon, ale my už víme, že botlane týmu ESUBY bude Jayna s Korkim. No. Poslední chvilka napětí, co by tam mohlo být? Já si netroufám tvrdit. Já absolutně netuším, co by to mohlo být, mozi. Kennen tam probliknul, zatímco Démon spamuje random tlačítko. Kennen taky dostává buff v tomhle peči. To na ultimátce. Na ultimátce. Hlavně do team fightu, ne tolik 1v1, ale do team fightu, kdy jeden stack jakoby toho, jak se to jmenuje, Milestorm? No, Milestorm, ale něco, Thunder Milestorm, řekněme třeba, nevím, jestli znamená. Ne, takhle to není, ale. Ale je to na 0,25 vteřin, když to předtím to bylo poznání delší, takže těch stunů může v team fightu rozdat o to víc. Hlavně do třeba fightu v džungli je úplně Kennen nejlepší, na jaký 3v3 skirmish je v džungli, kdy Kennen, takže Zix, last pick and pro ESUBU, abych dokončil myšlenku, tak právě třeba team fighty v džungli, kde on má těch 15 chargeů a na každý třetí má stun, ale jenom 5 může dát na jednu hrdinu, a teď když to dá, nebo že dá vlastně 2 stuny, rozmezí 1,5 vteřiny, což je vlastně target o celou tu vzdálenost za stranou. Tak to je jedno, to jsou detaily, které my nemusíme řešit. Náhodou se tě zeptám, mě to docela zajímá. Je to ten důvod, proč se Kennen doposud nehrál, nebo je tam nějaký jiný problém? Proč Kennen, který byl v minulosti docela dost oblíbený, problém. V minulosti mluvím roky zpátky tedy. No, Kennenův problém je teď spíš, že on se hraje hodně jako top laner, který může harasovat svého soupeře, ale vzhledem k tomu, že se začali hrát hrdinové jako je Maokai, jako je Gnar, tak nejenom, že se ty můžeš vyrovnat tomu harasu, ale navíc ta šance na to, že úspěšně zabiješ Kennena na nějaký gank, Lee Sin Maokai, tak to je prostě 0-5 Kennen ještě v Champion Selectu, takže a hlavně se týmy naučili používat Janu na odhození Kennena pryč, exhausty tam chodí, to je Kennen nemá svoje místo moc, ale Zix pro ESUBU, Miaha, takže to kombo jako placeholder za Zelina. Ta kombinace Zix a Maokai je naspět. Já, co si pamatuju, tak je tam Ahri na midu s junglí v podobě Fize. Vážně? Fize? Tam byl přece ten pick Fize a my jsme nedostali nahlášeného placeholdera, dokonce sledujeme krásnou tabulku, kde se ještě naše drahá režie ptá, žádný placeholder? U nás ne. Odpověděl Jekyll a je jasný, o co tedy jde. Fizz opravdu bude ve hře společně s Ahri. A to znamená, že Erinnes jsou si vědomi toho, že nemají moc na výběr. My ještě poprosíme režii, aby nám schovala tady to. Děkujeme mnohokrát. Škola. No. A tohle bude hodně zajímavý. To, co tady vymýšlí na nás Pipoušek společně s Makedem. Kombinace dvou spoluhráčů, midlane, jungle, obě dvě APčka, předpokládám, že to bude AP Fizz, protože já už bych se nedivil ani tomu, kdyby byl AD, jako, s tím, co se to tady rozjíždí. Ok, tak tady je moje starost. Tady je moje starost v kombinaci, kterou má Erinnes. Je tam šance na zabíjení Mieha, na trefený charm, ryba, toho damage tam může být dost. Ok, to může sedět na mid 2v2. Tady je moje starost. Když bude 5v5 teamfight, což ESUBA, když má Zixe, tak naprostou většinu her, kterou hrála se Zixem a Maokajem nebo Malphitem, tak vyhrávala v teamfightech kolem draka, nebo v teamfightech někde na mapě, kde prostě tam přišlo to zarutování CC. Kdo to tam potankuje jako od Erinnes? Tam Fizzův úkol jako midlaner je jít dovnitř teamfightu, pokosit se někoho, nejlépe instantně zabít s rybou nebo dát hodně damage, použít zonia. A potom čekat na druhou rotaci cooldownu a využívat hodně svůj playful trickster. Problém, který přichází u jungle Fizze je, zvláště s novou junglí, kde nedostáváš tolik goldu, jako to bylo doteď, ale je to hodně uspůsobené na objektivy, na turety, na což Fizz není úplně nejlepší na obléhání turetu, tak ten power spike pro Fizze v džungli přijde o hodně později a navíc tam není žádný, já nevím, tank, který by tam vydržel damage od Korkyho, jako já nevím, Malphite nebo něco takového. Takže pokud Janna v rukách Démona a Maokai se budou starat jenom o tady ty asasiny. Můžou úplně ignorovat Jekyll na Grise. Prostě postarají se o Irelia, Ahri, Fizze.
tak nevidím šanci, jak vyhraje Erinnes Teamfight, ale jestli nám něco ROG Masters ukázalo několikrát, takže mé predikce, jak fungují tým kompy, se často... Hodně pletou? Nehodně, řekl bych hodně. Hodně! To, sem tam se to povede, jo. Sem tam se to povede. Ale... Dobrý analytik. Dám zatím teorii, vždycky tam dám teorii, jako jak to bude probíhat. Já tady vidím jednoznačného favorita ESUBu s tím, co mají napikováno. No ale ve hře se může stát, je třeba Pipoušek dá level 2 gang mid, tam získá kill, potom najde Pantheona v džungli, dá druhýho, půjde ještě na top, získá třetí, dá Rico, gank nebo od má 5-0 a rekonstry. Třeba se dostane, nikdo neví. Třeba jo, třeba ne, to se rozvíme za malý moment, vy nikam neodcházejte, za chvíli nás čeká poslední duel ROG Masters vůbec před playoff, které nás čeká o víkendu. Vítejte zpět, dámy a pánové, u sledování ROG Masters posledního duelu naší ligy mezi týmy Erinnes a ESUBa. Oba dva týmy, kteří se vzrůstající formou prokazují, že tenhle zápas bude rozhodně zajímavá podívaná. A my hned v první minutě vidíme defenzivní rozestavení obou dvou týmů po celé mapě. Cien, jestli něco nechceš udělat, tak je dát tady ty hodně snowball orientované kompozice u Erinnes nějaký early kill. Cien, nebezpečí flash pulverize od Alistara tam je. No a jakýkoliv kill, ať už Irelia, Fizz nebo Ahri, tak všichni to můžou zužitkovat. Čekáme spíš pomalejší start od ESUBy na farmeného Maoke, na farmeného Ziggse. Až potom nějaký ty teamfighty. Na druhou stranu Dave s jeho pickem může začít ukazovat takzvané playe hned od začátku hry. Pantheon je na to uspůsobený. Má silné začáteční fighty, trady. Je schopný, nevím, možná i poškodit Pipouška hned z začátku. Nicméně já se přiznám, že Jungle Fizz už jsem někdy viděl, ale
nevím, co si o tom myslel, vždycky jsem to bral jako takový ten pick za zábavou. A já nevím, jestli zrovna tady Aerines chtějí mít zábavu proti Esuvě. Podle mě budou hrát docela najisto na výhru, nicméně Pichuda s Jekyll tady teď nachází Nardeuse. Krásnej stun hned na oba dva hráče, Nardeus je skoro na polovině, už je dokonce pod polovinou, Demon za ním ještě chytá spoustu damage. Jste tak jako Jekylla, který dostává kajtováno od Nardeuse, ale tenhle level 1 byl rozhodně výhodnější pro Aerines. No a pozor, ještě Nardeo se snaží vytáhnout trochu, ale Pichuda by klidně, tady bude level 2 dřív určitě pro Aerines, pokud tady to zvládnou napušovat, střílej prostě do minionu a získají Aerines level 2, to už by znamenalo flash od Pichudy a snaha zabít Narda, který má pod polovinou. Ten se ještě snaží nějak vypořádat s Jekyllou pomocí štítu od Démona, který hraje za Janu, ale... Ano, ano, Pichudu samozřejmě napoukuje, ale ten mu hrozí přesně tady tímhletím, musí si dávat pozor na tu pozici. Tohle, kdyby ho vystunovalo, tak je to dost možná i kill. No ale Dave vidí, co se děje na botu a nedivil bych se, kdyby se pokusil s ním něco udělat, teďkon dokončí svůj blue buff a mohl by klidně přijít na bot. Pichuda s Jekyll už mají tedy level 2, zatím sleduju ty pouška. Dobře pro Esubu, získávají level 2 také, nicméně fight se bude konat v režii Aerines, protože Exhaust musel padnout od Démona, možná i trochu předčas. Pozor, tamhle přichází gang dozad na Mekita. A to by mohlo být hodně nepříjemné, jsem zvědav, jestli nám to directed kamera vůbec ukáže, ale zřejmě se tam nic dít nebude, protože Mekit se stihl schovat do keře. My ale sledujeme opět botlane, kde se stále popichují oba dva týmy a najednou Esuba to vychází o něco lépe. Pichuda s Jekyllou jsou nahitovaní, sice tam chybí ten jeden summoner spell na straně Démona, ale Jekylla nemůže skoro už ani ke creepům. No, takže directed camera má teďkom botlane hodně v oblibě. Zřejmě se tady budou dít velké točky. Dokonce level 3 přichází o něco dříve pro botlane extatusu. Esuby, já už jsem zblblej, když sledujeme tři hry extatusu za sebou, tak pak logicky si to člověk plete. Co? Pryč s extatusem už. Pryč s ním. Tady to mě trochu překvapuje, že se to podkoukává. A konečně vidíme něco na topu. Není možné. Tady máme gang 2v2. Od Pipouška, který agresivně smajtuje okamžitě Dave'a. Tohle je velký damage, který má dos Aerines. Odstraňovač dokonce musí použít defenzivně svůj spell a utíkat do bezpečí. Mezitím ale sledujeme, jak my, jak proti Mekitovi v situaci jeden na jednoho. Tady nepadne žádný kill. Oba dva zřejmě se spokojí s farmením. No a to znamená kill pro Pize. Pardon, pro Irelia, která má teďkon double buff a odstraňovač. Já můžu potvrdit, když je proti mě double buff, který odezdá jungler, většinou už začíná otevírat ten chat a něco tam píšu. Zdeň, ale tady odstraňovač s Davem jsou spoluhráči, takže snad se Dave pokusí to napravit, když pozor. Pipoušek je u topu. A dokonce chce jít do divu, svůj playful trickster bude chtít využít na maximální obrátky Citrony, navíc poblíž teď Palejcerč použitý hodně agresivně. Flash, ale přichází od Citrona, double kill, přichází pro odstraňovače, o můj bože, jak to playdre Esuby absolutně obehrál oba dva z Aerines. Nádherná práce od odstraňovače, získává double kill po absolutně tragickém diveu od Pipouška a Citrona. Bez minionů, jdou na Maokae, bez flashů. No? Nemáš slov, koukám. Bylo řečeno, že má být víc pozitivní, a tohle byla absolutní tragédie. Jak prohrát Irelia Linku, která má u sebe double buff, má first blood, stačí si jít nakoupit, snowballovat Maokae se svým double buffem. Ne, pojďme do divu a dát mu dva fragy, proč ne? Proč ne? S tím se teď bude muset vypořádat celý tým Aerines, protože Maokae začne být velká hrozba. Je levelově napřed, má navíc připravený svůj teleport, to znamená, že dost možná i botlinka Aerines, která by potenciálně mohla sebrat nějaký ten kill, bude muset počítat s tímhle summoner spellem, nazvaným teleport. A odstraňovač, jestli víme něco, tak je jeden z těch aktivnějších top lanerů, který by se klidně na bot podívat mohl. A co víc, tady to je zrůstající nebezpečí. To, že Maokae z takhle brzo Horde of Aegis, který se tam začíná rýsovat, tak může úplně v klidu potankovat tady ty, jak jsem zmiňoval na začátku, potankovat tady ty vozovka asasíny, co Aerines mají.
to je prostě velký problém, tady to, co se stalo pro Air. Velký problém. Zatím Fizz v džungli, byť jsme mohli vidět nějaký krásný first bloody, až tak moc nefunguje teď navíc. Pichudár se rozhodl naflešovat na jednoho z hráče týmu E-Suby, dokonce Pipoušek skáče ještě přes zeď. Démon má docela problémy s Makerem, Jekyllou a Pichudou, ale nakonec je Pipoušek ještě ten, který zemře a tady se moc Pik Fize nevyplácí. Teďkon Pipoušek byl jediný, který mohl jít přes zeď, pokusil se ještě nějak poškádlit na den, že ten měl ještě heal. V záloze tady nebyla šance, že Fizz na levelu 5 nějak zabije Korkyho, nemohl si myslet, že se stane. Nevím prostě. Těžce se komentuje teďkon, co se děje na Summoner's Riftu. Protože to sami nechápeme. Protože, ne, já se přiznám sám, že... Ano, je v hlavách Erines, že mají Fizze a hry Irelia, že musíme zabíjet. Je tam ta snaha, neříkám. Ale až přehnaně agresivní snaha těchto situací, dle mého názoru. Vřou to moc na sílu, jak se říká, nicméně Pipoušek to zkouší znovu a znovu, Dave se stává jeho obětí, společně s Makerem se jim daří usmrtit jednoho z hráčů, Pipouškovi tohle ale nestačí, Miach by se mohl stát druhým terčem jeho útoku a to by neměl být problém, Miach půjde k zemi za doprovodu botlinky, která přišla do pomoci k jednoduchým pick-upům. A nakonec začíná přece jenom něco dělat, Pipoušek. No, že dva za jednoho pro Erines. Takže... mezi tím my můžeme sledovat top lane. A zatím Pipoušek se snaží být minimálně aktivní s Fizzem. A jsem zvědavý, jestli to bude i následovat, protože sice se mu tam ty akce nepovedly, ale začal to docela aktivně napravovat, jak si říkal. Takže dost možná se bude v těchto kolejích držet a bude se snažit takhle fungovat dál a dál. A už vidíme, že staví další a další a bullet power. Tomu bude dopomáhat k tomu, aby ty killy takhle sbíral. 1-2-2 už začíná být skóre, o kterém se dá uvažovat docela i pozitivně. Mezitím Jekylla, co já tady sedu, tak si šel do báze společně se svým partnerem Pichudou, ale to znamená, že by mohli odezdat klidně turret pro Nardia s démonem. Zde tam koupený BSL pro Gravese, ale no, vypadá to, že to bude turret, ne? Na polovině. Na polovinu jim to zřejmě stačí, možná ještě trochu víc nahitujou. Botlinka dobíjá, to by nebylo moc příjemný, kdyby E-Suba zvládla vzít věž takhle brzo. Mohli se přesunout do těch, do toho midgameu, kde začnou zneužívat síly toho Ziggse, kdy začnou klírovat od těch věží, poukovat, začnou vydírat ty objektivy, no a Pichuda s Jekyllou, byť by rádi na botu killy sbírali, tak jediný, kdo tam má killy, je vlastně botlane týmu E-Suby, které se to podařilo sebrat pomocí Fizze, nicméně teď sledujeme, jak Miach se dostává do problému v obětí dvou hráčů týmu Erines. Make it si odnáší a kill a Grand Skyfall, na tomhle nic nezvrátí, nakonec se Dave rozhodl flashnout, tady přichází Charm a Pipoušek se poroučí k zemi. Jeden auto je teď od Pantheona, jeho kopím bude bohatě stačit. Pichuda a Jekylla by ještě chtěli udělat něco tady s tím drakem, ale možná ještě tam démon chtěl nějakým tím tornádem připravit situaci pro Nardia. Ale zdá se, že nakonec se nic dít nebude, poklidná hra, dále bude následovat od E-Suby i od Erines. Make it se rozhodlí do báze, mezi tím, co Pichuda tady chce najít Nardeusa a to by se mu docela mohlo podařit. Okamžitý stun tady si možná mohl počkat na Valkýru, ta se vůbec neděje a démon přichází obrátit celý průběh situace, což si nejsem jistý, jestli může dovolit, protože dostal hodně naloženo. Dal tam jedno tornádo a hned dostal na oplátku 3/4 životu dolů. Borf. Samozřejmě, jak jinak. No, Pantheon tam přemýšlí zase o nějakým botu, nebo si tam jenom farmí žábu, taky proč ne. Já tam začínám se vás, že ačkoliv Make It má 2 killy, tak začíná docela prohrávat na farmu. No a poprosíme režii, aby nám pořád neoddělávala tu tabulku, děkujeme. No, hezký no. Mezitím... Pokračuj. Mezitím, co? Citron šel do bázy pro svůj fejč. No, klidu si farmit na topu 1v1. Vypadá to, že odstranáč nedokáže úplně zužitkovat tady ty dva killy. Trochu mě překvapuje, že nešel pro Early Rod of Ages. Vypadá to, že bere spíš odstraňovač
inspiraci z Maokaiu, co jsme mohli vidět na IEM Sanspoji, kde jsme mohli vidět Maokai, kteří dokonce úplně vynechali celý Roda Pages a šli čistě tanky, což tady by se mohlo jevit jako docela zahovat. Wow, okamžitá ryba, Pipoušek se pouští do liveu společně s Bakerem, který sice dostává mega pekelnou bombu, ale vypadá to, že Erines zneužívají piku Fize absolutně na maximum a ve výsledku jim to nakonec i docela vychází. No, s tím, co Citron začíná trvá pichuda dokonce, tam je akce úplně všude. A vypadá to, že Démon bude muset použít Exhaust okamžitě defenzivně. Exhaust na Janu, ale... Jekyll by teď mohl mít problém s tím, co Nardius se vzpěrou předu. Pichuda se snaží udělat prostor pro svého AD Harry Playera, ale to se koram nebude. Nardius si odnáší kill a ještě zvládne nahitovat Pichudu. Teďkon Jekyll nebude spokojený se svým supportem, který používá Exhaust na Janu. Tam rozhodně nechtěl přijít na supporta týmu Esuba. No a Nardius získává svůj druhý kill. No a na streamu jsme neviděli moc dobré výkony Nardia, teďkon má dobrý základ pro to, abychom viděli, co v něm je. Přesně tak. Mezi tím Citron můžeme říct, že se mu daří docela dobře na to, jak velký problém se zdál být Maokai po tom double killu při nepovedeném diveu. Nicméně, abychom nekřivdili Pipouškovi, tak ty poslední akce, které nám ukazuje s Fizem od té doby, samozřejmě, top lane dive, pokus zabít Korpiho. Nebudem zmiňovat ten top lane dive, protože... Ale od té doby můžeme říct, že Pipoušek opravdu svůj playful trickster v jungli využívá na maximum, ale chce nám to ukázat i právě tím na topu, okamžitě skáče agresivně po odstraňovačovi a servíruje si další kill a najednou se s tou Fizz stává fakt obrovská rozba. No, ale jsou to ty genky na začátku, co mi přijde, že to je největší síla Fize v džungli, protože nevidím moc, jak bude prospěšný v teamfightech, protože se ta zóna to bude ještě hodně dlouho. Dave no, dokonce na liveu Jekyll je tam úplně sám, neměl by to být těžký úkol. Killing spree přichází pro Nardiusa a Jackery týmu Esuby. Bude hodně bolet midgame. Pozor, teďkon Char netrefený a pokus od all-in od Makeita, že trefený kvéčko tam orb. A tady si Make It odejde, doslova odejde do bezpečí, protože není nikdo, kdo by ho mohl dohonit. Teleport, který byl defenzivně použit pro záchranu svého midlanera, se ale nakonec zvrátí v to, že si půjdou vzít draka. Což by měli zvládnout relativně v klidu, protože jsou tam v pěti, no, Make Fizz, It nemá Fizz, účko. Fizz je na topu, takže tady to se jeví jako jasný drak, ale asi Turet na topu, to se dá říct. To je dobrý zvuk. Strašně rád vždycky slyším. Nicméně vraťme se k debatě o hře. Víme tedy aktuálně, že Ari polovina healthů, nemá účko, nemá tuším ani Ignite. Nejsem si teď úplně jistý. Fizz na topu, Esuba v pěti, pick-up vzali na botu u draka. Nesmí přijít teamfight od Rika, od Erines, protože není šance, jak tady ten teamfight vyhrát. Je tam Maokai v cestě na všechny ty důležitý targety, Summoner. To už je lepší, pokračuje. Lepší. Měli by se snažit získat jenom top lane turret, zase se vrátit na svoje laning fáze, ještě trochu prodloužit to okno, kdy Fizz může gankovat a Ziggse, to se jim zatím daří nejvíc. Padly tam nějaký ganky na top. Vypadá to, že Pipoušek úplně ponechával botlane botem. Což taky nevím, jestli je moudrý, protože Dave naopak se na botu ukázal a zajistil jeho, třetí kill pro Nardiusa. Jeho teďka ultimátky, zatím každá ulti znamená kill. Takže to jde k jeho duhu, určitě. Duhu? Duchu. Ne, to se tak nějak říká. Duha. Ne, ježiš. Duha. Já vím. Já se s tobou musím dělat srandu náhodou. Ty si ze mě Režie mi rozumí, takže... To je hlavní. Jo. Děkuji. Je to dobrá duha prostě, no. Zatím Mia, zatím má nejhorší hru ze všech členů Esuby tady v tomhle zápase. Jen zažívá tam těžký teror od rybáře, který nemá rybářský skin. Fize se líbí moc Fisherman's Fizz. Jo. Je fakt dobrý, fakt dobrý. A od Makeita celkově, teď jsme mohli vidět, že dokonce vynucený teleport od odstraňovače. Já bych neřekl, že to bylo pro toho draka, protože už tak Esuba měla pick-up díky Grand Skyfall na botlince, to znamená, už tak by AD Carry
týmu Aerines nemohlo u Draka být, tudíž ten teleport nebyl potřebný, ten byl použit defenzivně proto, aby zajistil Miyahovi klidný život, bezpečí, žádný další divey a ofenzívu. Zatím moc bezpečí, no? Zatím moc bezpečí v té hře nemá. Přesně tak, zatím tam moc bezpečí nemá. Nějak jasná. Protože když už tam byl Dave na midu, no tak ten, ty fighty proběhly jeden za dva v neprospěch E-soby, takže E-soba, co potřebuje, je co nejrychleji jít do nějakého grupu. Třeba máme tady první samozřejmě u toho Drakea, kterého získají, to už je docela jasný. Možná se snažit nějak získat top lane turret, aby odstraňovač mohl začít chodit se supportem, dávat vizi hluboko v džungli soupeře, snažit se tam něco vyvolat, nějaký teamfight 5v5 se Ziggsovým damagem a hlavně Korkim. Využívat toho Korky úplně nejideálnější pro E-sobu je teďko. Získat top lane turret, ať se může odstraňovat začít hejbat. A hejbat se kolem botu a tam tudy se tamtou cestou do osob... Co to bylo? No? Já to viděl, ale on to neví. Co nevím? Vůbec nic. Režie? Vůbec nic, neboj. To tady vůbec nemusím bejt. Aha. Kapa. Nic, vrátím. Tak tam dej dvě, já chci být taky kapa. Přesně. Já chci být taky kapa. Takže, dneska si povíme něco o ROG Masters. Děkuju. No? Jsme moc rádi, že se s námi koukáte na dnešní ROG Masters poslední dva. Fizz v džungli, voja, byl velice silný pick. Moc se mi líbí. Ne, vážně, on je zatím docela silný. No kapa. My jak hraje hrozně dobře zatím. No, dejme tomu, že v případě, že E-suba se nenechá od toho Fize takhle zničit těma divama a zneužívání toho Playful Trickster, tak ten potenciál, který mají ale v teamfightech, hlavně díky Mega Inferno Bomb od Ziggse, kombinace relativně nafarmeného Maokaje, alespoň zatím, který už má 2 kily od základu. Řekl bych, že ty teamfighty, jak jsi sám říkal, nevíme, jak užitečný tam bude Fizz, ale víme, jak užitečná tam bude E-suba. Počkej, já si musím napít svého monstra. Osvěžující. No, pokračuj. No to mám plusový body. Přesně tak. No, souhlasím. Prostě, i když Ziggs zatím dostává spoustu genku, tak v teamfightu furt něco udělá. To se prostě nemění na tom hrdinovi. Sice je rozdíl mezi tím, když má 400 AP a 200, ne že ne, jako na každém hrdinovi, ale pro S... AP Pantheon? Zjištění. Ale... pro E-subu hraje to, že Nardeus už má asi Trinity Force bugu, jestli to nemá koupený dokonce. Což by bylo docela kámen úrazu v těch teamfightech, protože přece jenom... Ne, že by tam Pichuda nebyl schopný rozdat dostatečný CC pro to, aby byl Korky odchycen, ale... Yes. Jekylovi tam ten damage bude z 0-2 scházet proti 3-0 Korkymu, nicméně teď sledujeme, že E-sub asi jde pro toho draka. Pichuda je jediný, který tam jenom ukládá vardu pro to, abychom... Aby se podíval, jak krásně ten Baron buff, teda Baron buff, Dragon buff vypadá, protože on si na něj ještě několik minut určitě nesáhne. No, takže, jak jsme říkali, Dragon pro E-subu a top lane turret pro Aerines, buff získá Mia. Malá kompenzace pro Aerines. No malá, ona už je teďkon větší. Je trošku větší, ale vidíme, že Makeit se cpe zase dopředu, snaží se načapat Miyaha na většiní. Říká se vůbec na většiních, já nevím, ale půjde k zemi, protože si ho tam nachází Pichuda. Mia ho odpálil pryč a vypadá to, že Makeit, který flashne, netrefí svůj Q-spell. A tady se objevuje démon, ten bude chtít vyhnat dva hráče z týmu Aerines. Tady jsem viděl mrtvýho Ziggse. Já jsem ho viděl taky, ale Makeit nezískává kill. Miyah... S pomocí svého flashe se dostává do bezpečí a říká si načapat na švestrata, nebo na holič. Děkuji. Nachytat na holičkách a načapat na švestrata.
Tak kvůli tomu, že jsem nedávno byl s kamarády na pivu a pili jsme višňové pivo. Ne, třešňové, višňové. Já nevím, říká se načapat na třešně. Ne, to je jedno, nechme to být. Prostě Pingward přichází ze strany Erines pro kontrolování vstupu do džungle z řeky. Mezitím, co Esuba bere botlane a tady už se to trošku mlátí. Sice se Erines snaží vytvořit tu vizi při těch vstupech, tady Tribrush nahoře vstup z řeky, ale stejně ztrácí tu vizi na lince celé, protože tam nemají tu věž, to znamená, že Esuba stejně, když se rozhodne poslat někoho na split push nebo zneužívat sílu 3-0 Korkyho, což nevím, jestli vlastně chtějí proti Ahri, která je schopná ho vyduelovat. Jako šance problém. Tady je pro Erines v tom, že když bude trefený nějaký ten charm, zatím Flash Pulverize asi ne, protože Pichoda tady to kombo použil na zivce neúspěšně. Kdyby přišel nějaký trefený charm na Nardia, jenže koutnice. A už jsme viděli v jeho podání, že se nikdy dostane hodně mimo pozici. Naked se teďka cpe docela dost dopředu, měl by si dávat pozor na to, aby ho někdo se Esuby nenachytal, nebudu říkat už na jakém ovoci, ale zdá se, že Pipoušek je nakonec ten, který tady hledá nějaký úlovek, chce napapat svoje rybečky, nakrmit. Ale zdá se, že démon mu k tomu společně s Miahem nedají příležitost, když Miah teďka je trošku vystrčený víc, než by měl. Hodil tam pár spelů, stahuje se zpátky rozumně mezi tím, co vize kolem draka, která už není tak potřebná, ale dopomáhá Esubě dominovat v těch bojích kolem řeky, jde právě pro ně a odstraňovač tady nachází teďka Pipouška. Pipoušek zažívá hodně nepříjemný setkání s tím, ale hráčem týmu Esubě a z nějakého důvodu má kill odstraňovač, byť kill zajistil Mega Inferno Bomb od Zixe. Taky moc nepochopil, jestli odstraňovač má red buff, žádný jiný důvod mě nenapadá. Už na tom byla jaká má red buff. Má red buff? Dobrý. Nicméně kill je na Pipouškovi a to jsem zrovna měl myšlenku na to, že vlastně Pipoušek hraje bez flashe. On hraje s Ignitem džungli a Smitem samozřejmě. No a teď on odstraňovač si na něho počíhal společně se Zixem. No a to se mu stálo osudným. Teď jenom sledujeme, jak Esuba... Jak Esuba se připravuje na ten midgame, oni mají vytvořenou vizi na řece a mají dost unikátní, když to porovnáš s vizí, kterou právě teď má Erines. Ano, přesně tak, není žádná. Děkuji, že jsi mě zase doplnil. Nemáš se, od toho tady se vidí. Samozřejmě, na red buffu je nějaká varda položená, ale to nedopomůže vůbec Citroenovi procházet se po nepřátelské džungli, protože čtyři hráči týmu Esuby okamžitě reagovali a mířili směrem na řeku, kde by ho mohli nalézt. A dejme tomu ale, že Citroen se nevzdává, on stejně se snaží někoho najít, nicméně zabitý krapu dává movement speed, odstraňovač se rozhodl naflashovat Ireliu, i Citroen ale flashuje do bezpečí a myslím si, že tady není šance, jak by Esuba mohl.